Vítám vás na lahovací lince z novinu Znojmo a tato linka právě patří mezi nejmodernější lahovací linky v České republice. A dneska máte právě možnost nakouknout po pokličku tohoto našeho zařízení. Na téhle lince lahujeme celý sortiment z novinu Znojmo a nalahovali jsme zde i Cabernet Sauvignon Rosé, který mám právě ve skleničce. Tato růžovka pochází z hustopečských viničních tratí, obec se jmenuje Křepice a viniční trať se jmenuje Achtele. Když tohle víno navoníme, tak nám nádherně voní po tropických plodech a výborně se v tom odráží krásná vůně růže. A tahle ta vůně nás přímo evokuje k tomu, aby jsme tohle víno ochutnali. Chutí opět krásné tropické plody podpořené lesními jahodami a malinami a myslím si, že tohleto víno budou právě preferovat ženy, ale najde se i pár pánů, kteří tohle víno ochutnají, tuhle tu krásnou delikatesu. Tak na zdraví.